V minulé epizodě jsme si řekli první základy lovu na Grade 2, jednak, že budeme lovit Daňka a druhá, že to bude na mapě ta Avaora. Dneska se posuneme dál, možná hodně dál, načetneme si taktiku a vysvětlíme si tři základní pojmy. Stacking, Herd Management a Grind na Grade 2. Zdravím všechny fanoušky kanálu Krubo, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild a hlavně zdravím všechny fanoušky, kteří by si chtěli ulovit svého prvního Grade 2 u další epizody z mé minisérie Jak lovit Grade 2. No a než se do toho pustíme, tak jako obvykle mrkněte do popisku pod videem, protože tam najdete odkaz na Discordový server kanálu Krobot a najdete tam odkaz na Instagramový účet kanálu Krobot. A pokud je vám příjemnější třeba Facebook, tak dneska v popisku pod videem najdete odkaz i na facebookovou skupinu Hunter Call of the Wild CZSK. Takže pokud preferujete Facebook, tak se určitě připojte k této facebookové skupině. Doufám, že si z minula pamatujete, že doporučuji každému vyzkoušet si lov na Grade 2. Jednak se tím lovem dají docela rychle vydělat velký peníze. Druhak se tak dají nabrat zajímavý lovecký zkušenosti, nebo spíš herní zkušenosti, ale zapomněl jsem říct jednu věc, a sice, že je to super způsob, jak si vylepšit svoji statistiku ulovených diatrofejí a třeba i narazit na nějakou super trofej. Nás čeká v dnešní epizodě docela hodně teorie, ale myslím si, že v dalším pochopení principu lovu na Grade 2 vám to určitě pomůže a není nic horšího, že víš, že máš něco dělat a děláš to a nevíš, proč to děláš. Takže my se dneska pustíme na teorii. A pojďme hnedka na to. Každá mapa má jasně daný počet samců a samic na mapě. Za každého střeleného samce ti hra vygeneruje novýho samce a za každou střelenou samici ti vygeneruje novou samici. Nikdy za samce nevygeneruje samici. Bavíme se o dlouhodobým časovým úseku, to znamená, neděje se to hnedka a klidně se ti může stát, že máš pocit, že ti tam nechodí noví samci a že ti tam chodí jenom nějaký nový samice. Není to tak, někdy to prostě trvá díl, někdy to trvá míň díl, ale vždycky za každého samce hra vygeneruje novýho samce. My v rámci toho lovu na Grade 2 nestřelíme ty samice, takže těm samicím se nebudeme vůbec věnovat. Každý ze samců má nějakou hodnotu trofeje a každá hodnota trofeje pak určuje obtížnost tohoto samce. To znamená, jestli je to dvojka, trojka, čtverka nebo třeba pětka. Když všechny hodnoty trofeje daného druhu zprůměruješ, dostaneš průměr hodnocení trofeje samců na dané mapě. A podle mě má každá mapa definované, jaký má být průměr hodnocení trofeje daného druhu na mapě. To znamená, že třeba celkový průměr Daňků na té Avaora má být 185. Podle mě se hra snaží při generování nového samce vygenerovat takovou obtížnost, aby se co nejvíce přiblížila definovanému průměru. To znamená, když bude aktuální průměr hodnocení samců na mapě menší než ten, jaký má být, bude se hra snažit generovat samce s vyšším hodnocením trofeje, a když bude aktuální průměr vyšší, než jaký by měl být, tak se bude snažit generovat samce s nižším hodnocením. Záměrně říkám snažit, protože to nebude dělat jednoznačně. Furt je tam ta náhoda. Budeš-li mít na mapě většinu Daňků dvojky, tak se ti hra bude snažit generovat vyšší Daňky, to znamená čtverky, pětky nebo třeba desítku. A když budeš mít na mapě většinu Daňků trojky, čtverky, tak se ti hra bude snažit generovat dvojky. Ale pořád se může stát, že pokud budeš mít na mapě většinu Daňků dvojky, tak hra ti prostě vygeneruje jednoho bájného a potom třeba hnedka druhýho bájného Daňka po sobě. Protože hra se jen snaží vygenerovat toho správného a pořád je to náhoda. Tato varianta je ale spíš jako míň pravděpodobná, ale není nemožná a s ohledem na to, kolik tuto hru hraje hráčů, tak se určitě najdou i tací, kterým se to prostě takhle stane. Ale kdyby bylo na mě, tak já bych na tuto variantu moc nespolíhal a snažil bych se teda zvolit trošku jinou cestu k tomu dosažení toho Grade 2. No a my se konečně dostáváme k těm třem důležitým pojmům, jak jsem sliboval na začátku, což je stacking, herd management a grind.
My lovíme daňka skvrnitýho na mapě Tavaora. Je potřeba říct, že to budeme dělat v zóně pití a všechny grade 1 je nejlepší lovit v zóně pití, pokud je to možný. A celý lov na grade 1 se vlastně skládá ze tří částí. Je to obhlídka mapy, příprava mapy a odlov grade 1. My si všechny tyto tři části projdeme podrobně ještě v té příští epizodě. Dneska se jim budeme věnovat jenom v souvislosti toho, co jsme si řekli před chvílí. Jako první je tady obhlídka mapy. To znamená, obejdeš si celou mapu, najdeš si všechny zóny daňka, který tam máš, který objevíš a na základě toho, jak ty zóny jsou tam postaveny podle toho, kde máš nebo nemáš samotáře a kde máš a nemáš jak velký stáda, se rozhodneš pro to, kde chceš a nechceš lovit grade 1. Vybereš si zhruba 8 zón, kde chceš lovit grade 1. To jsou takzvané vyvolené zóny. A pak je tady ten zbytek. Jakmile toto máš hotový a jsi rozhodlej pro to, kde chceš lovit grade 1, přichází druhá fáze, což je příprava mapy. V rámci přípravy mapy začneš obcházet ty nevyvolené zóny a na každé jednotlivé zóně budeš dělat takzvaný stacking. To znamená, že se tam budeš snažit dostat nízký hodnoty trofejí, dvojky nebo nízký trojky. Střelíš tam všechny vysoké trojky, všechny čtverky, přejdeš na druhou zónu, třetí, pátou, desátou, až máš všechny takhle zóny obejitý, posuneš čas, resetuješ hru, to znamená přejdeš do základní nabídky, vrátíš se zpátky, hra udělá to, co jsme si řekli v té první části dnešního videa, to znamená naspavnuje tam nový daňky a ty opět stakuješ na první zóně, střílíš tam prostě všechny trojky, čtverky, které se tam objevily, jdeš na druhou, třetí, pátou, desátou, no a takhle to opakuješ stále dokola, dokud nemáš na všech zónách co nejnižší daňky, to znamená většina dvojky nebo nějaký nízký trojky. Celý toto se jmenuje herd management neboli řízení stáda. Pochopitelně, že v občas ti tam nějaká čtvrka zůstane nebo nějaká vyšší trojka, není to úplně, jako nejde to dosáhnout úplně do detailu, ale celkově musíš mít ten pocit, že na těch svých nevyvolených zónách máš samý nízký daňky. Proč děláme tady toto? Řekli jsme si to v té první části toho dnešního videa, to znamená snažíme se snížit tu průměrnou hodnotu těch daňků na té dané mapě, tak, aby se ta hra snažila generovat samý vysoký daňky. Jakmile je herd management hotovej, jak je ta příprava mapy hotová, tak přichází poslední, třetí fáze a to je odlov grade 1. Odlov grade 1 neboli grind na grade 1 je vlastně soustavný lovení daného druhu pořád dokola, dokud se ti nespavne ten grade 1. My to děláme na těch vyvolených zónách, a dělá se to pořád dokola, to znamená, obejdeš ty zóny, které jsi vyvolil, střelíš tam všechny samce, posuneš čas, resetuješ hru, vracíš se zpátky a tak pořád dokola. A zase se musíme vrátit k tomu, co jsme si řekli v té první části tohoto videa. Pokud jsi správně udělal ten herd management a snížil si maximálně, co to šlo, to průměrné hodnocení všech daňků na mapě, tak to znamená, že ta hra se ti s každým generovaným novým daňkem snaží dorovnat tu průměrnou hodnotu trofejí na mapě, bude generovat vyšší hodnoty daňků. No a to je samozřejmě vyšší pravděpodobnost, že se ti tam objeví nějaký ten desítkovej bájnej. Lov na grade 1 neboli grind můžeš dělat buď s tím herd managementem nebo bez něj. Pokud to budeš dělat ale s tím herd managementem, to znamená, pokud si předtím uděláš tu přípravnou fázi a připravíš si tu mapu, tak je tam určitě vyšší pravděpodobnost, že ti ta hra naspavnuje toho desítkovýho grade 1. Cílem té poslední fáze odlovu grade 1 neboli grindu na grade 1 je střílet dokola furt ty samce s tím, že jednou tam ta hra spavne toho desítkovýho. A může se tak stát po třetím, pátým, stým, tisícím nebo pětitisícím daňkovi. To je prostě náhoda. Ale pochopitelně my jsme dělali ten herd management, to znamená, že jsme šli trošku té náhodě naproti. Nikde ale ani není napsaný, že ta hra sice ví, že by měla dorovnávat ten průměrný hodnocením těch trofejí na mapě a že by tam měla dát nějakou čtverku, ale prostě tam klidně dá dvojku.
a znova tam dá dvojku a může se ti stát, že ti tam bude třeba dávat nějakou dobu furt ty dvojky, protože furt je tam nějaká náhoda. Nikde není daný, že prostě když jsou nízký trofeje, tak musí spamnovat jenom vysoký. Ne, klidně tam může spamnovat i ty nízký, ale pořád je to o nějaké pravděpodobnosti, že když máš všude nízký, tak bude ve větší míře spamnovat ty vysoký. A o tom to celý je. A pak už je to jenom o tom lovit, lovit, lovit a čím víc odlovíš trofejí, tak tím blíž seš spavnutí toho Grade 1. Já jsem vám v dnešní epizodě zkusil tak nějak nastínit ty tři základní pojmy, což je stacking, herd management a grind. Stacking je neustálý střílení na dané zóně těch daných samců tak, abyste tam získávali nějakou obtížnost. Celý to dohromady na těch zónách se jmenuje herd management a neustálý střílení daňků za cílem spavnutí Grade 1 je grind na Grade 1. Doufám, že to vysvětlení pojmu je dostatečný. Opět říkám, je tady v popisku pod videem odkaz na náš Discord, kde je plno zkušených lovců, kteří už odlovili nejednoho Grade 1. Případně můžete hodit komentář pod toto video. Doufám, že celý video bylo nějakým způsobem srozumitelný, když tak můžete napsat do komentářů, co na to říkáte, kde by se to dalo zlepšit. No a uvidíme se u další epizody, které se opět budeme věnovat lovu na Grade 1. Thank you.